Ne, mu říkáme u Hagena tohleto, ono je to tady teda hodně špinavý, ale to, tomu se říká Hagenova studánka. Podle legendy, na konci druhé světové války, když Němci odsud různě utíkali a kdo je pronásledoval, tak tady v místních štolách se schoval voják Wehrmachtu Hans Hagen. No a když ho místní partizáni pronásledovali, ono se to samozřejmě neobešlo bez střelby, tak Hagenovi potom došly náboje, pak už ho nenapadlo nic lepšího, než za sebe házet granáty. No a ten jeden granát způsobil to, že ta štola se za ním zasypá. Jestli ho to zabilo rovnou, nebo jestli potom tady někde umřel hlady, to nevíme, jeho tělo se nikdy nenašlo. Otázka, jestli ho taky někdo hledal v té době. Ale od té doby se říká, že Hagen tady těma štolama bloudí. A tohle to... Abyste ho viděl už? Já jsem ho viděl, no, on různě se jako zjevuje, ale tak on potom, jak si na některý lidi zvykne, tak už jim neubližuje. No, já to už na něj nikdo nezvykne. Já ho viděl jenom dál. Tady máme takový, tady je takový zvon, říká se, že kdo třikrát uhodí na ten zvon, tak, že pro toho si Hagen přijde. A můžou? No, ale je potřeba, prosím vás, potom zhasnout. I když jsou tady svíčky, jo, tak si to vemte, pořádně do toho švihněte a pak zhasneme, jo, všichni. Já to nemusím vidět. Fakt ale. Tak mám, jo. Ale fakt všichni potom musí zhasnout, jo. Ještě jedno. No, já to věděl. Já jdu pryč. Ech, má vtáten! Ech, má vtáten! Já jsem vám to říkal, ne?